V dnešním videu se společně podívám na havárii v dole Levan. Každopádně ještě před videem dejte prosím všichni like a odběr slanečkem. No a samozřejmě pokud byste se chtěli podívat na originální video bez překladu v angličtině, nachází se konkrétně na kanále Scary Interesting, což je kanál, který se tady s těma věcma zabývá. No a když tak, máte odkaz jako vždy dole v popisu, takže se běžte podívat. A samozřejmě pokud si video chcete vyslechnout s překladem, tak pojďme se na to společně vrhnout. Toto je důl Levant, přezdívaný také důl pod mořem. Poprvé byl otevřen v roce Opice a nakonec měl sahat 2000 stop hluboko do země, ale také celou míli pod hladinou Atlantského oceánu. Mě zajímalo, proč to bylo přeloženě jako rok Opice, ono to tak je i v původním videu a znamená to snad rok 1800, jestli se nepletu, každopádně, když tak mě dole opravte a pojďme pokračovat. Jistě si dokážete představit, co by se mohlo stát, kdyby se jeden z těchto tunelů propadl. Je neuvěřitelné, že to není ani to nejhorší, co se uvnitř nachází. Toto je příběh o havárii v dole Levant. V dnešní době existuje spousta zaměstnání, která jsou z toho či onoho důvodu stresující. Některé jsou prostě vyčerpávající nebo emocionálně vyčerpávající, ale počet zaměstnání, která jsou skutečně životu nebezpečná, bledne ve s dobou před několika stylety. I když některá zlepšení lze přičíst novým bezpečnostním technologiím a lepšímu školení, skutečným důvodem, proč se situace výrazně zlepšila, je legislativa. Protože bez ohledu na to, kolika úrazům může něco zabránit, nic nedokáže podnik přimět k tomu, aby skutečně zaplatil za bezpečnostní vybavení a nařídil jeho používání, tak jako hrozba soudního řízení. Jo, tak tohle je pauzima, ta fotka. Tady není v ten typek vůbec nějak zajištěný, když spadne, tak prostě čistě spadne a tady aspoň mají tady tu pojistku na nějakým asi kabelu nebo drátě nebo laně, na kterým jsou prostě takhle zavěšený, takže by spadl, tak prostě se drží na tom, ale i tak je to dost stresující práce v případě, že prostě máte rádi vejšky. Takže tohle by u mě třeba neprošlo, ale tohle je samozřejmě naprosto nesrovnatelný s tímhle tím. Zejména hornictví nikdy nebylo a stále není snadnou prací. Důl Levant sahal asi 600 metrů nebo 2000 stop pod zem. Byl černý, spalující a jeho části se táhly vodorovně celou míli pod hladinou Atlantského oceánu. Já bych tomuhle chtěl říct, že tohle je naprosto husí zmapování a zajímalo by mě, jestli důkladný zmapování nebo nějaký oficiální zdroj ověřený. Protože jestli ten důl skutečně takhle vypadal, tak to je dost rozsáhlej důl. Já jsem nikdy pořádně takhle dole nebyl, ale jenom to zmapování mě extrémně jako fascinuje, vypadá to jak nějaký katakomby třeba. A prakticky si koledoval o osud. Jedna z důlních šachet, pojmenovaná Fortibex, byla pouhých 12 metrů nebo 40 stop od mořského dna nahoře. Kdyby se tato štola někdy propadla, důl by se naplnil vodou příliš rychle na to, aby z něj kdokoliv v nižších patrech mohl uniknout. Ale i bez hrozby náhlého utonutí, která se doslova vznášela nad hlavou, nebyl zbytek dolu o nic méně schovývavý. Teploty někdy dosahovaly až 40 stupňů Celsia. 40 stupňů, ty prdio, v nějakém dole, to je sakra hodně. Jako pracovat ve 40 stupních v dole, to musí být jako, doufám, že to bylo minimálně dobře placený, nějak nechápu asi, proč by tam někdo pracoval, no, nebo chápu asi prostě peníze a tak, ale díky bohu, že žijeme trošku v modernější době, kde takovéhle práce už jsou dost často nějakým způsobem deregulovaný. Mnozí horníci byli nuceni pracovat téměř nazí, aby neomdleli z úpalu. Někteří dokonce nenosili ani pracovní boty, protože by se jim naplnili potem, což by je pak vystavilo riziku zákopové nohy. A to vše by se odehrávalo v naprosté tmě. Nebýt jedné věci. Samozřejmě to s sebou neslo i celou řadu nových problémů. Svíčky během práce pravidelně zhasínaly a bylo třeba je znovu zapalovat, takže muži nosili zápalky ve vodotěsných mosazních nádobách. Ale co je neuvěřitelné, i to je jen začátek. Už jenom ten fakt, že tohle je v uvozovkách začátek, protože to jsou podle mě docela velký jako problémy a nedostatky právě tady z té práce, tak je docela znepokojující. První věc, která mi tak napadá, tak je ta teplota. Těch 40 stupňů je naprosto nereálný v něčem takovým pracovat a řekl bych, že to je až nebezpečný. Jo? V dnešním by to definitivně neprošlo, jo, ale samozřejmě v té době to bylo trošku něco jiného a pravděpodobně možná to bylo i na černo, já nevím, jako neslyšel jsem, že by to bylo na černo. No, pojďme dál, uvidíme, co nám k tomu řeknou. Každý den se stovky mužů spouštěli do dolu jednou z jeho šachet. Jakmile byli dole, ručními vrtáky hloubili do skály tenké kanálky hluboké asi půl druhého metru, které plnili střelným prachem. Poté by se zapálila rozbuška a tunel by se vyčistil, zatímco by muži čekali na výbuch, který by roztříštil dalších několik set stop kamene. Poté by se vrátili dovnitř a ručním nářadím by odklidili trosky. Koulostivější oblasti se naopak čistili výhradně ručním nářadím a poté, co horníci prošli, další týmy za nimi přinesly klády a dřevěná prkna, aby chodbu zpevnili a pak celý proces opakovali znovu. Ty prkna dřevěný, to jako aspoň, že to nějak podpírají, no, ale tak či tak to je velice nebezpečný, protože tady to pokud, jako na začátku bylo samozřejmě zmíněno, že to je 6 metrů pod tím a ta hmotnost, která na to musí působit, je nepředstavitelná, takže tohle to samozřejmě je alespoň něco, ale nevím, no. Po celou tu dobu bylo třeba každý den odvážet stovky tun kamene a rudy kilometry zpět do šachet, kde mohly být vyzdviženy a zpracovány. K tomu se používali
používali několika setkilové důlní vozíky tažené koňmi a mesky zvyklými pracovat v podzemí. Aby toho nebylo málo a aby to bylo ještě únavnější, než se zdá, museli muži na konci celodenní práce ještě vylézt zpět do dolu a ven. Tento proces mohl trvat celou hodinu a půl. Cože? Hodinu a půl líst po žebříku. Ještě k tomu tady se asi nebyl železný žebřík, ale vypadá to, že tam byl dřevěný žebřík. Buď se muselo dost často udržovat a měnit ty žebříky, nebo prostě by vlhkost a všechno možné na to prostě nějakým způsobem působilo. Jo, to definitivně nemohlo být nějak bezpečný tohle. A z něco jsem pochytil z tohohle příběhu, tak v téhle práci není snad nic bezpečného. Je ona, aby toho nebylo málo. Případné 3 hodiny denně strávené lezením po žebřících nebyly placenou pracovní dobou. Aha. Na hodinách jste byli pouze tehdy, když jste se skutečně dostali na své patro dolů na jednu ze 3 8-hodinových směn každý den, kromě neděle. Když se to tak vezme, důl Levant rozhodně vypadá jako jedno z nejhorších zaměstnání, jaké člověk může mít. No, s tím souhlasím. Ty podmínky, co tady jsou zmíněny, a to, že ještě musíš jít po žebříku, za to, že dostaneš taky zaplaceno. Já bych neřekl, kdyby měli vylézt pár metrů, jo, a nebylo by to nějak namáhavý. Ale tady to bude vyloženě fyzicky namáhavá aktivita líst prostě hodinu a půl po žebříku nahoru. Ale přesto v dole většinu let pracovalo 300 až 700 lidí, z toho asi 2/3 pod zemí. Zbytek na povrchu tvořilo mnoho žen, dětí a mužů se zraněními, která jim bránila pracovat dole. Jejich prací bylo rozbíjet rudu kladivy na kusy velikosti pěsti a třídit ji podle druhu ke zpracování. A těm, kteří pracovali dole, mohlo být i 14 let a bylo mezi nimi mnoho lidí, kteří byli zoufalí a nemohli najít práci jinde. Nezřídka se také stávalo, že vyčerpaní muži na konci pracovní doby spadli ze žebříků. A ještě více zranění způsoboval uvolněný střelný prach, který se vznášel ve vzduchu a vznítil se na svíčkách dělníků, oslepil je nebo způsobil předčasný výbuch. Tohle je definitivně zatím nejhorší práce, o které jsem kdy slyšel, jo. Jestli vás takhle z hlavy napadá nějaká horší práce, mi to schválně napište do komentářů, ale ze všech videí, co jsem zatím viděl, tak tohle působí jako ta nejhorší práce, ve které byste definitivně nechtěli pracovat. Takže byste někde možná nahoře ještě na tom čerstvém vzduchu pracovat. Ale jak tady slyším, jak v tom dole, když lidi padali ze žebříků nebo mohli ten střelný prach oslepit nebo jim vypouchnout ze svíčky, to je fakt. Poté byli muži, kteří byli v bezvědomí nebo příliš zranění na to, aby zvládli výstup zpět nahoru. Vytahování nahoru pomocí lan nebo později pomocí jednoho z těchto skipů, což byla dvojice kbelíků, které měly vlastní vyhrazenou šachtu na vytahování kamene. V roce pak, po 37 letech provozu dolu, došlo k další novince. Byl nainstalován nový systém, kterým se dělníci dostávali do dolu a z dolu. Mužský stroj byl něco jako vertikální pásový dopravník nebo výtah s plošinami, na kterých muži stáli. Do šachty bylo nutné zasunout 1000metrovou dřevěnou tyč. Každých 12 stop pak byla k této tyči připevněna malá dřevěná plošina a ve výšce prsou řídítka. Na vrcholu této tyče, na povrchu, byl motor, který zvedal tyč do výšky 12 stop a pak ji spouštěl zpět do výšky 12 stop. Horníci čekali, až se plošina spustí dolů, vstoupili na ni a zvedli se o 12 stop výš. V nejvyšším bodě pak vystoupili na plošinu připevněnou ke stěně šachty. Jo, tak teď už potom chápu, protože tam bylo řečeno 12 stop. A to se zvedalo pouze do výšky 12 stop, ne 1200 stop, jo. Jako samozřejmě fyzicky to asi nějak muselo být spojený, aby to mělo dohromady těch 12 metrů, nebo tam nějak muselo být po nějakých bodech zachycený. Přímě tohle to nevypadá úplně bezpečně, jo. Tak zase tady kdykoliv pravděpodobně můžete spadnout, co snad pochopil. Asi na to bude malá pravděpodobnost, ale přece jenom pracujete dlouho, pracujete v bídných podmínkách, je tam ta šance, že prostě sám samotá hlava a třeba spadnete a umřete, ale počítejme s tím, že to snad bylo bezchybné a že lidi nebyli unavený a zmatený. Pak by počkali na další plošinu, která by se vrátila dolů, a pak by na ní opět vystoupili a celý proces by zopakovali ještě 137krát, aby se dostali na povrch ze samého dna. Tak to možná bude i pomalejší, ne, než ten žebřík, protože vemte si, že vy vystoupíte a musíte čekat, až ten žebřík zase přijede pro vás, nebo ta plošina, jo. Nastoupíte, bum, vystoupíte, čekáte 20 vteřin, si myslím, a zrovna nastoupíte a popadete prostě těch pár metrů, což hele, chápu. Po té dlouhé době, kdy pracuješ 8 hodin fakt těžkou práci, tak tady to ti pomůže a rozhodně to lepší řešení a lepší varianta, než líst nějakým přiblblým žebříkem hodinu a půl nahoru. Ale je to zdlouhavý tak či tak. Teď to samozřejmě zní šíleně a také to tak bylo. Ale když alternativou bylo lézt po 80 žebřících zpět, okay. Je také snadné pochopit, proč byli dělníci z nového stroje vlastně nadšení. V porovnání s hodinu a půl trvajícím výstupem po žebřících trval mužský stroj jen půl hodiny a z dlouhodobého hlediska byl pro vyčerpané horníky mnohem bezpečnější. 20. října toho roku končila ranní směna a horníci se kolem 3. hodiny odpoledne začali balit a vracet na povrch. Mnozí z nich právě přežili první světovou válku, jen aby se vrátili domů, kde je čekala hospodářská krize a jen málo možností, jak uživit své rodiny. Znovu a znovu tito muži a dělníci před nimi říkali vedení, že mužský stroj není bezpečný. Byl vratký a jeho části se při pohybu třásly. Mnohé podesty a schůdky byly také rozežrané a nebyly řádně opravené, ale vedení s tím odmítalo cokoliv dělat. Výměna motoru by stála spoustu peněz a i když existovaly plány vykopat novou svislou šachtu a instalovat něco modernějšího, práce ještě ani nezačaly. V té době už důl zaměstnával 331 lidí, z nich 187 pracovalo pod zemí. A když se na malé dřevěné schůdky snášeli další a další lidé a zaplnili je téměř do posledního místa, pouhých 18 cm od vrcholu zdvihu, když se většina mužů chystala vystoupit, ozvala se rána.
Byl to zvuk konzoly spojující horní trámy s tyčí, která se opotřebovávala už 5 let od poslední výměny. Takže ve zkratce prostě tady měl být ten žebřík, tady to je ten rám a tady se to nějak uvolnilo a pravděpodobně to asi sjelo dolů, jestli to správně chápu, že místo, aby to šlo nahoru s tímhle s tím kovem, tak to prostě nějak se urvalo a jel dolů. V jediném okamžiku se utrhl a tisícimetrová tyč i všichni muži začali padat. Téměř na samém vrcholu šachty muži s křikem zmizeli. Když se to jediné, čeho se drželi, zřítilo zpět do šachty. Přitom se ohnula a prohnula a prorazila záchytná křídla, která ji měla udržet na místě. Takže po pádu prvních 12 metrů a nárazu do dna šachty se horních 300 metrů tyče ulomilo a pokračovalo v pádu samo. Jestli to správně chápu, jak to bylo rozdělení na 300 a 300 metrů, v polovině se to urvalo a ta horní část prostě padala, pokračovala dolů na tu druhou část. Jestli to správně chápu. Muži dále ve strojovně si začali uvědomovat, že se něco děje a slyšeli něco, co vypadalo jako lavina kamení a dřeva, která se k ním řítila dolů. Když se jim plošina pod nohama otřásla a začala klouzat, desítky dělníků, pokud to šlo, vyskočili na nejbližší římsu nebo na podesty různých pater. Jiní se jen drželi jako o život a ocitli se v temnotě klouzající patro za patrem. Jak se tak dělo, jejich svíčky náhlý pohyb sfoukl a šachtou se rozléhaly zvuky rachotící skály všude kolem, jak se tyč prohýbala a zarývala do stěny šachty, což způsobilo částečný zával. O chvíli později se začal usazovat prach a rachot kamene a kovu na chvíli vystřídalo ticho. A pak sílícím křikem uvězněných mužů volajících o pomoc. Mnozí z nich byli odděleni jeden od druhého a téměř všichni se nacházeli v naprosté tmě. To nemohli přežít ty lidi, kámo. Mám pocit, že tohle to bohužel byla tragédie, že prostě dneska tady to nemohl nikdo přežít. Nahoře v dole dělníci věděli, že se něco pokazilo, ale nevěděli co a jak moc. Jeden z několika desítek dělníků, kteří se právě dostali nahoru, když došlo k poruše, muž jménem John Grenfell, se dobrovolně nabídl, že slaní zpět do šachty a zjistí, co se stalo. A téměř okamžitě narazil na skupinu mrtvých a zraněných, kteří se zmítali mezi dřevěnými trámy a kameny, jež tunel zcela uzavírali. Děsivé bylo, že Johnův otec byl jedním z vedoucích stavby a byl jedním z pohřešovaných někde dole. Po neštěstí se nouzové volání rozléhalo tak rychle, jak jen ho lidé unesli. Jen málo míst v této části Anglie, pokud vůbec nějaké, mělo v té době telefony, ale jak se zpráva šířila, z okolních měst se houfně sjížděli horníci mimo službu. A další stovky horníků ze sousedních dolů, například z dolu Giver a Eastpool, také přicházeli na pomoc. Respekt, kámo, respekt, že tam lidi šli na pomoc v té době. Protože představ si, že máš za sebou fakt vyčerpávající směnu, jako třeba ten týpek nahoře a ten šel dolů hledat svého otce, to je jako hustý. Ní den a pak i později s nimi přijížděli přátelé, rodina, reportéři a další. Jakmile se záchranná akce rozběhla, snaha zachránit co nejvíce lidí byla vyčerpávající práce. A ti, kteří byli uvězněni dole, měli samozřejmě své vlastní problémy. Mnozí měli na svých patrech ještě nouzové žebříky, které nebyly vyřazeny a mohli se ještě pohybovat. 2 hodiny po závalu se tak k šoku a úlevě záchranářů začali ze strojoven a budovy na zpracování rudy objevovat muži ze dna šachet. Pak se neuvěřitelně vyčerpaní z celodenní práce a následného nečekaného výstupu téměř všichni zapojili do záchranné akce. Přesto se v té době někde dole pohřešovalo přes 50 jejich přátel a spolupracovníků. Nakonec trvalo celé 3 dny kopání, vytahování a plazení se částečně zavalenými tunely, než se podařilo zachránit všechny přeživší, ale postup byl pomalý a mnohokrát se jim nepodařilo dostat k těm, kteří volali o pomoc, než se odmlčeli. Teď by mě teda zajímalo, kolik těch lidí reálně tam bohužel zahynulo a kolik to přežilo, protože to je zajímavý. My jsme tam slyšeli snad příběh o tom, že tam byl nějaký i děti, ne? Nebo tak něco, tak by mě zajímalo, jestli ty měli nějakou šanci na záchranu nebo ne. Mrtvými byl bohužel i Johnův otec. Každý mrtvý byl přítel nebo člen rodiny. Chlapec jménem William Lowry, kterému bylo pouhých 14 let, strávil 15 hodin uvězněn pod tělem jiného horníka poblíž vrcholu Haldy, než byl zachráněn. Ty voho. Přežil to tím pádem, ne? Byl skutečně vytažen jako první a měl zlomenou klíční kost, 8 zlomených žeber a potřeboval 36 stehů na obličeji a hlavě, ale později se zcela zotavil. Okay. Další muž jménem Nicholas Thomas se držel celých 50 hodin, aby po záchraně cestou na povrch zemřel vyčerpání. Tragické je, že 5 ze zabitých mužů přežilo první světovou válku, aby se tam dostali, a téměř každý v kraji znal někoho, kdo zemřel. Kromě těch, kteří zemřeli, utrpělo 19 horníků nějaká vážná zranění, a ne všechna byla fyzická. Horník jménem Ralph Ellis byl veteránem první světové války, jehož nevlastní otec byl mezi těmi, kteří při katastrofě zahynuli. Následujícího roku v roce 1920 byl Ralph jedním z prvních, kdo dorazil k dalšímu důlnímu neštěstí, které mělo za následek smrt dalších 4 lidí. What the fuck, kámo, to bylo docela, tady to působí, kdyby to bylo běžný, kdyby to prostě nebylo nic ne tak netradičního, protože to je docela bizarní. Poslední kapka, po níž utrpěl zlom a už nikdy nebyl stejný. Vyšetřování po závalu zjistilo, že konzola v horní části tyče, která se zlomila, byla špatně vyrobena, což vedlo ke kontroverznímu rozhodnutí označit událost za nehodu. Cože? Tohleto se využívá, nebo tohleto, když se řekne jako, že to je accident, neboli
neměli. Neštěstí, smůla, nehoda, tak to znamená, že ta zodpovědnost na nikoho nepadá, abyste to pochopili. Takže to jistě je hodně kontroverzní rozhodnutí, protože tím pádem to vedení, který několikrát bylo prostě. Dneska se to vedení, který celou dobu jim bylo připomínáno, že ten důl prostě není dobře udělaný a že ty věci tam jsou zastaralý a nefungují a že to tam se klepe a tak. Díky tomuhle, že to byla nehoda, tak se to nenesou žádnou zodpovědnost, což je naprosto bizární a nechá. Pojďme se to posunout dál. Tím byla z majitelů sejmuta veškerá odpovědnost. Rodiny postižených tak zůstaly bez jakéhokoliv finančního odškodnění a mnohé z nich se museli odstěhovat, protože si nemohli dovolit platit nájemné za své domy. Tak to je extrém, kámo. Já jsem tak rád za to, že žijem v době, v jaký žijem, jo. Když ta pomenu, že prostě tady to má taky nějaký nedostatek tato doba, tak alespoň takovýhle rodiny a lidi, kteří prostě skutečně utrpějí škodu díky někomu cizímu, což jsou tady si velký korporáty nebo tady si velký společnosti, který prostě zaměstnávali stovky lidí prostě za minimální mzdu v nejhorších podmínkách, tak alespoň jsou povinní dodržovat nějaký tady ty body, kterých se musí držet, jo, nějaký prostě kontroly, jo. Když to neprojde, tak automaticky buď nemůžeš zaměstnávat, nebo to děláš na černo. A když na to přijde, tak máš velký problém, jo. Ale tady to bylo oficiálně podle ta vedení nebo podle nějakých výše postavených lidí v pohodě, což je nepochopitelný za mě. Ve snaze o vyrovnání byl založen fond pro případ katastrofy, do kterého přispívali lidé z celého hrabství a doufali, že se podaří vybrat 15 000 liber. Pojišťovna dolu dokonce vyplatila pojistné plnění, aniž by byli majitelé shledáni trestně odpovědnými a od úředníků, zpravodajských organizací a místních podniků přicházela podpora a dary. Čámo, respekt, tyve, tohle se mi líbí, tohle se mi hřeje na srdíčku, když tady to slyším, protože představa, že prostě ty lidi, kteří ten důl vlastnili, tak nemuseli dát ani korunu, to je extrém, to je, doufám, že chodili kanálama potom ty lidi. Anonymní autor dokonce napsal báseň o neštěstí, která se prodávala za 2 pence za kus, aby přispěl do fondu. Ale peníze se mohly natáhnout jen do určité míry a zřejmě nemohli nikoho přivést zpět. Samotný důl fungoval ještě několik let až do roku 1930, ale byl jen stínem svého někdejšího já. Cena cínu v poválečném hospodářství a poté krize v 30. letech 19. století znemožnili, aby byl mužský motor nahrazen modernějším systémem. V roce 67 se důlní trámový motor dostal do péče Národního trustu, který je agenturou pro ochranu památek a byl udržován jako historický exponát. Ostatní části dolu byly postupně rekonstruovány na povrchu nebo uvedeny zpět do provozu schopného stavu jako historické kusy. Důl Levant je dodnes přístupný veřejnosti, ale podzemní část je pevně uzavřena. Tohle to bylo hodně zajímavý příběh. Reálně bych se hrozně rád na to místo chtěl podívat, jak to tam vypadá a myslím si, že to byl i zajímavý docela vlog, takže to někdy zvážím. Každopádně tohle je asi už úplně všechno pro tohle videjko. Za mě velice zajímavý, ale bohužel tragický příběh. Pokud byste chtěli, jak říkám, podpořit původního autora s originálním dílem bez překladu, angličtině, dole popisuje link, já se vám učím na tím, čau.